ani tak nehozí svíčka farářovi. Balada pro banditu. Inscenace, která hned od svého uvedení na příbramské scéně, kromě vyprodaných hledišť po celé republice, komplikuje prázdninové volno celému ansámblu divadla Antonína Dvořáka. Její úspěch u diváků jí doslova předurčuje k zájmu o uvedení na letních scénách ve všech koutech republiky. Ale samozřejmě nejen proto se také ona stala součástí přehlídky věnované 60. výročí otevření příbramského stánku kultury. Její režijní pojetí i výkony obou hlavních představitelů ocenil hned po premiéře i autor Milan Uhde. Byl jsem vysoce, vysoce spokojen a taky překvapen, protože ta inscenace zase je úplně jiná než všechny předchozí. Velice originální, taková, řekl bych, velmi úsporná, minimalistická. Tím víc dává vyniknout určitým motivům a určitým místům. Režika je znamenitá pěvecky. Ona v té úspornosti, v tom minimalismu nedostala od režiséra příležitost, já si myslím, že ale je to dobré, nedostala příležitost nějak vyhrávat ten režičin osud, ale kdykoliv zaspívala, tak to bylo naprosto suverénní podání, které bralo za srdce. No a pan Baťek byl takový drsný Nikola, tak jak já jsem si ho vždycky představoval. Balada se hrála také třeba na nádvoří hradu Loket, vystřídala lesní scénu i park zámku Hluboš a zájem o ní neustává. Oba hlavní protagonisté si tak pravděpodobně neodpočinou ani o příštích divadelních prázdninách. Když takhle jezdíte po vlastech českých s baladou, kde se vám hrálo nejlíp? Jo, to nemůžu říct, ale příjemný je to hrozně tady v tom Podlesí, co je za Příbramí, to lesní divadlo. To je moc fajn. Na všech uvedených představeních však mezi diváky nechyběli doslova skalní fanoušci těchto v úvozovkách příbramských Nikoly Šuhaje a jeho milované Eržiky. Dneska jste přijeli na baladu pro banditu. Už jste ji viděla? Už 15krát. To je úctyhodné číslo. Kde všude jste ji viděla? Nejenom tady v Příbrami nebo ještě někde jinde? V Praze v divadle ABC, na venkovních scénách, v Podlesí, ve Skanzenu, v Hluboši, všude možně. Co to, že vás oslovuje právě tohleto představení? Vlastně to je první představení, které jsem od Příbramy viděla a taky možná proto, že jsem byla na té Ukrajině, v té Koločavě, k tomu mám takový bližší vztah díky tomu všemu. Četla jste taky předlohu? Četla. Vy ovšem patříte k, tak říkajíc, skalním fanouškům příbramského divadla. Jezdíte i na jiná představení, na jaká? Jezdíme na premiéry, chystáme se na Hostinu dravců třeba teďkon, byli jsme na Tanci na konci léta, jezdíme na všechno, na co můžu. Víte o tom, že tady byla třeba divačka, která už na vás byla 15krát? Jo, to vím, seděla v první řadě, slečna, jo, jo. Musí být šťastné každé město, které udrželo divadlo a které ho nadále zřizuje, protože divadlo je vždy základem a centrem společenského života ve městě. A do budoucna bych si velice přála, kdyby se nám podařilo víc podporovat příjezdy nových diváků do divadel. To by bylo to, co by kraji prospělo, aby vzájemně lidé sdíleli tu radost, kterou dokáže divadelní představení dát. A tu radost, tu přeju, aby se divadlo udrželo ne dalších 60 let, ale na pořád. Co byste přál divadlu do dalších let? No, aby se ta balada hrála ještě dalších třeba 20 let.